Ahoj, dnes mám pro vás video s oblíbenými produkty za květen. Vybrala jsem pár věcí, které jsem hodně ráda používala a teď vám je ukážu. Tak první věc je pleťový kosmetiky a je to 100% arganový olej. Tenhle ten je od Brazil Keratin. Je krásně jemňoučký, hezky pečující a fakt hodně hydratuje. Mě na tu pleť prostě vyhovuje a je hodně univerzální, dá se použít i třeba na nechtovou kůžičku nebo pár kapek do koupele. Tak další věc je bronzující pudr od značky He She. Je to taková mozaika různých barev pudru. Je tam zastoupená taková čokoládová, kakaová, cihlová i smetanová. Dohromady dají krásnou matnou bronzovou, která je úplně skvělá na konturování. K nanášení jsem teď přišla na chuť tomhle štětci. Je od Makeup Geek a je zkusenej. A mě na to konturování vyhovuje úplně nejvíc. Používám ho i na tvářenku a v květnu jsem si nejvíc oblíbila tady tu od Styly. Jsem na mehlo, takže mi samozřejmě upadla a je rozlámaná. Tak se budu pokoušet ji nějak spravit. Ten odstín je, myslím, self-adjusting coral. A je to taková růžovo-oranžová korálová barva. Ze stínů jsem vybrala tady ten od MAC. Odstín se jmenuje Amber Light. A je to úplně skvělá bronzová barva, kterou mám teďka zrovna na očích. Tenhle stín mám už docela dlouho a fakt se mi hodně líbí. Tlaku na nechty je moje stálice, jak jste si asi všimli, od Essie Mint Candy Apple, což je jeden asi z nejznámějších mentolových odstínů. A bez čeho se vůbec neobejdu, tak to je Essence Top Coat Better Than Gel Nails. Ten používám pořád a už mám asi druhou lahvičku a už dochází, takže zase budu kupovat další. Ještě bych teda chtěla vyzkoušet ten top coat od Sešvit, nebo jak se to čte. Tak na to se taky chystám, tak uvidím, co bude lepší. Jestli mě překvapí a bude ještě lepší než tady ten od Essence. Stěnek to bylo hodně těžký vybrat, ale naprosto zbožňuju tady tu od MAC. Odstín se jmenuje Chatterbox a je to úžasná sitá růžová s hodně výrazným fialovým podtónem. A tu mám právě teď na rtech. Z oblečení je věc, kterou jsem fakt hodně nosila, tahle mikina, tu jsem vám ukazovala už v nákupním videu. A poněvadž bylo fakt hnusně, tak se mi hodila, je krásně měkoučka a fakt zahřeje. Tak to byl můj výběr oblíbenců za květen, já moc děkuju za shlédnutí a všechny případné komentáře. A budu moc ráda, pokud se rozhodnete můj kanál odebírat. Mějte se krásně a zase příště.